Na příležitost spatřit část tvorby Fridicalo fotografické nabízí dnes v Praze Galerie hlavně města Prahy. My využíváme této příležitosti, abychom si všimli, můžeme říct si takové konstrukce díla toho malířského, které vlastně neustále poutá pozornost a zvyšuje se počet prací výstav nejenom v Mexiku a ve Spojených státech, ale také ve Francii a naposledy to bylo v našem sousedství ve Vídni. Tato kniha, která před vámi leží, to je vlastně poslední verze rozšířeného katalogu, který byl vytištěn nedávno, k nám ještě do Prahy nedorazil. Asi před měsícem bylo oznámeno, že bude tedy shrnovat veškerou znalost podstatných věcí o tom, co vlastně ta Frida Kahlo znamená. Frida Kahlo samozřejmě měla svůj, můžeme říci, statut, který zpočátku byl udržen na úrovni, řekněme, takové běžné nebo normální, stále vzrůstající výtvarnice. Ovšem, někdy v 70. letech, kdy se uskutečnila dlouhá řada výstav ve Spojených státech, začala Frida Kahlo nabývat zájmu i v Mexiku samotném. Já jsem měl to štěstí, že jsem tedy se dostal za, můžeme říci, obtížných tlaků v roce 1982 do Mexika, kde jsem byl pozván jako profesor a měl jsem vyložit česko-mexické styky a vztahy. A mezi nimi figurovala také Frida Kahlo, i když jenom jedním malým odstavečkem. Proč? Protože o Fridě Kahlo psal hned po její smrti, to byl nekrolog, Norbert Fried. A Norbert Fried shrnul její význam, můžeme říci, už s tušením toho zájmu, který jaksi se bude projevovat v budoucnosti. To souviselo také s Diegem Riverou, jejím manželem, který se v té době objevil v Praze. A můžeme říci, také on šířil slávu Fridy Kahlo osobně po celém světě. Když se podíváme na ty obálky, tak vidíme, že tam je jeden autoportrét Fridy Kahlo a jedna fotografie, kterou vytvořil Nick Murray. To byl také, říkám také úmyslně, v podstatě maďarský fotograf, který se usadil ve Spojených státech. A jak ukazuje ta fotografie napravo, tak to byl absolutně nejlepší fotograf, který zachytil nejenom fyzický zjev, ale také duševní napětí v této vynikající malířce. Když hovoříme o Fridě Kahlové, tak ovšem musíme ustoupit v čase, a to zhruba do roku 1886, kdy se odehrávala jedna velká významná epizoda, a to vytvoření mexického císařství za součinnosti arcivévody Maximiliána Habsburského a Karolky Belgické. Jak víme všichni, tato záležitost dostala takový trošku tristní závěr, kdy byl tedy Maximilián zastřelen, a když se po dlouhé době hledala jakási rehabilitace či diplomatické řešení, tak byl překvapivě pověřen tou zákulisní prací jeden Čech, a to František Kaska. Baron
který byl, můžeme říci, autorem té ideje postavit na místě, kde byl Querétaro zastřelen Maximilián, postavit tam kapli, která by to připomíná. Ta kaple tam dodnes stojí a my máme zachován, a to je vlastně důvod, pro který o tom hovořím, my máme zachován soubor těch osobností, které se podílely buď na výstavbě nebo na řešení toho problému kolem císaře Maximiliána. Na levé straně vidíme, že tomu shromáždění předsedá starší pán, a to je právě František Kaska. František Kaska to byl farmaceutik a lékař arcivévody Maximiliána a byl to jeden z mála lidí, kterým bylo povoleno zůstat v Mexiku. Zřejmě už se tehdy rýsovala ta možnost, že on bude víceméně tedy diplomaticky řešit, hledat diplomatické řešení pro tento složitý případ. A pravo, jak ukazují ty šipky, ta šipka, tak tam máme podpis Kálo. A to je podpis otce Frídy Kálo, který byl oficiálním fotografem v Mexiku. Zřejmě tam přijel také v souvislosti s císařem Maximiliánem, i když to není úplně jasné. A díky tomu, že byl velice schopný fotograf, tak se stal oficiálním fotografem Mexika, to znamená mexických událostí a mexických památek. A to až do té doby, než vypukla mexická revoluce v roce 1910, kdy vlastně přišel o místo, protože byl zaměstnancem, můžeme říci, aparátu, který vedl generál Porfirio Díaz, který na jedné straně se přičinil o porážku Maximiliána a na druhé straně se stal diktátorem, i když diktátorem můžeme říci vzdělaným, který se snažil změnit poměry v Mexiku tím, že tam zaváděl francouzské školství, to znamená v té době nejlépe rozvinutý výchovní systém. Ten František Kaska v roce 1907, to znamená přesně, když se narodila Frida, odeslal do Pražského národního muzea obrovský náklad, jak díl výtvarných umělců, tak všeho, co připomínalo Maximiliána, včetně tedy českého porcelánu, který tam byl vyslásen, nebo českým sklem. A od té doby je vlastně tento poklad, jak se tomu říkalo, Maximiliánův poklad, uložen v Národním muzeu a jak si s prominutím se vytahuje jenom, když se jedná o nějaké významné státní návštěvy. To ukazuje tedy, že to povědomí těch souvislostí tady zcela jednoznačně historicky, když ne fakticky, vyplývá. Frida Kahlo pocházela z rodiny, která byla, otec byl Žid, maďarsko-německý Žid, a matka byla indiánská míšenka, tak jak se to pokusila Frida namalovat v tom nedokončeném obraze rodinného rokmenu. Tady vlevo je fotografie její matky, která byla tedy typickou Mexikánkou a byla vychovávána v katolické víře, což se projevovalo ještě poměrně dlouhou dobu ve výchově Frídy Kahlo. Protože Frida Kahlo jako mimino neměla příliš mnoho
živin měla svou chůvu a kojnou, kterou potom ve svých vzpomínkách znázornila, i když místo mimina tam nakreslila sebe v tom věku těch více než 20 let. Zachovaly se nám fotografie dokonce z toho prvního svatého přijímání, tedy formalita, která se tehdy i v tom Mexiku dodržovala. A zachovala se nám celá řada fotografií, na které Frida Kahlo vystupuje. Protože ta rodina Wilgerma Kahla měla pouze dcery, jeden syn zemřel jako malé dítě, tak se snažil, aby mu pomáhala právě Frida s tím fotografováním. Jednak jako model a jednak jako osoba, která byla zasvěcena do tajů fotografie. To se potom projevilo v jejím zájmu o archivaci mnohých galerií, mnohých archivních fotografií, které jsou uloženy v různých galeriích. V té době se začala projevovat jako osobitá žena, dostala jakýsi titul rebelka, která dobila svět. Nicméně to se objevilo i na nástěnné malbě Diego Rivera. Máme tady například ústřední postavu, to je Frida Kahlo, a vpravo stojí další fotografka Tina Modotti. Rivera vlastně, když bychom vzali jiné postavy, tak tady vidíme například v klobouku Davida Alcara Siqueirose. A tak bychom mohli analyzovat, ale to už přímo s tou Fridou nesouvisí. My jenom víme, že měla velice pohnuté, přímo nešťastné dětství a mládí. Jako malá dívka dostala obrnu a pravá noha jí nevyrostla, byla zakrmělá, takže její spolužáci říkali kachní noha, protože jí dávali najevo, že je vidět jak kulhá. Ale to všechno bylo potlačeno jedním obrovským neštěstím, a to, když Frida cestovala v městském autobuse, který se srazil s tramvají. To bylo v době, kdy měla už 20 let a ona to později zaznamenala v kresbě, ve které vylíčila, jak se jí stalo, co se jí stalo a jak se jí to stalo. Ta rekonstrukce byla provedena ve filmu, kde roli Fridy sehrála Selma Hayeková. A tady vidíte jasně od té šipky až nahoru, jak proběhl ten úraz. Zábradlí z té tramvaje prorazilo její tělo na úrovni břicha, ze zadu dopředu, a postihlo jí různé orgány, včetně jí pohlaví. Nicméně to, co zpočátku vypadalo jenom jako menší nehoda, tak se potom začala objevovat daleko v komplikovanější podobě, protože ona měla 12-násobně zlomenou nohu a páteř. Takže ona se nemohla v podstatě, můžeme říci, celých 9 měsíců se nemohla vůbec hýbat. A to byl právě důvod, pro který se rozhodla, že bude vyplňovat tu prázdnou epochu časovou, to
svými malbami. Ona sama řekla, že do svých 26 let nepřemýšlela, že by se měla stát malířkou. I když absolvovala určité školení na Národní přípravné škole, ale jaksi profesionální přípravu neměla. Tady vidíme, jak leží zabalená v sádrovém krunýři, na který si tedy malovala. A prvním jaksi hlavním motivem, který se tam objevuje, je vlastně srp a kladivo, protože ona se hlásila ke komunistickému učení, stejně jako Diego Rivera. A tady vidíme, těch krunýřů měla zhruba 80, to znamená, když si to propočítáme, ten čas, který musela strávit v nehybnosti, tak je to skutečně jaksi velice zoufalé. Takže tady máme ten krunýř, na kterým je nejlépe vidět srp a kladivo, které jsou vlastně politickým vyznáním. To najdeme na celé řadě dalších krunýřů, z nich tady máme dva, a tak to bychom mohli pokračovat. Když se podíváme do muzea Fridy Kahlové, do takzvaného Modrého domu, tak tam najdeme jednak krásné boty, ale ty jsou různě vysoké. To bylo způsobeno tím, že tím vyšším podpatkem měla být vyrovnána ta nerovnost nohy, aby jaksi ta její chůze nebyla tak pajdavá. No a vlevo tam vidíme potom její nohu, dřevěnou, protože na sklonku života bylo nutno jí tu nohu amputovat, aby jaksi nedošlo k celkové otravě organismu. Takže to jsou ty strašné momenty, které Frida Kahlo musela překonat a překonávala je právě umění. Takže tato, bez této bolesti asi by nebyla Frida Kahlová tím, čím se stala. V tom hraje roli právě to, co tady bylo řečeno, také ta její, můžeme říci, to její pevné rozhodnutí, že bude se věnovat umění po tu dobu, co bude ležet. A tady máme dokumentaci, jak se dostala k tomu malování, byl zkonstruován jakýsi, můžeme říci, podklad, na kterém místo stojanu, na kterém mohla realizovat ty jednotlivé práce. Tady zrovna maluje ten rodokmen, o kterém jsme hovořili. Na další fotografii máme potom takovou sváteční oddychovou chvíli, to je na den mrtvých, jak se tomu říká v Mexiku, na dušičky u nás, a ona tam drží v ruce lebku, na které je napsáno Frida. Do dneška se používá tohoto symbolu, že i snoubenci v té době dušiček si dávají dárky, většinou ve tvaru, to jsou sladkosti, ve tvaru lebek, na kterých je na čele napsáno jméno toho obdarovaného. To je jaksi součást, můžeme říci, takového překvapivého řešení. Já bych si tady dovolil jednu osobní poznámku v tom smyslu, že když jsem přijel do Mexika, tak mě později vzali přátelé na návštěvu jedné vesnice, která byla asi 30 km od hlavního města. Musíme k tomu přikočit z těch 40 km hlavní ulice. A tam se dodržovaly striktně
Ta je tradice, že na dušičky musí být dům otevřený a že jim může každý projít. A do dneška si vzpomínám na tu atmosféru, jak jsme procházeli těmi poměrně skromnými domy a jak v ložnicích buď spali, nebo se snažili usnout obyvatelé. A my jsme tam potichu, nesmělo se mluvit, pokud si vzpomínám dobře, my jsme tam procházeli, čímž vlastně ta představa té jednoty těch žijících i mrtvých, jak je to v katolické tradici velmi silné, tam dostávala konkrétní podobu. Tady máme potom Frídu Kahlovou na vozejčku, když už se její stav zlepšoval, a je tady u své postele. Když se podíváme nad ní, tak vidíme, že tam má podobizny všech zakladatelů marxismu, komunismu. Je tam Marx, Engels, Lenin, Stalin. A to se opakuje už několikrát, to vidíme i v té nové instalaci, tam upravo, že ta šipka. Že tedy se vlastně, když věděla, tak se dívala na ty politické vůdce komunismu, které tak obdivovala. Měl bych možná připomenout, jak se vlastně seznámili Frida s Riverou. Tady to máme trochu zachyceno na jedné z těch nástěnných maleb. Frida je tam na vozejčku, dívá se na ní Rivera. A tady ona je namalovaná. Je tam na tom, jak to Rivera víceméně byl zvyklý dělat, že tam nazorňoval svoje přátelé nebo nepřátelé. A ona se vlastně seznámila s Riverou tím způsobem, že se šla podívat, jak on maluje, a volala na něj, jestli by se mohl podívat na její kresby. Což byla v tehdejší době značná trzost. Nicméně po kratším čase jí Tina Modotti, to je ta italská revolucionářka, s Riverem seznámila osobně a oni se velice brzy vzali. Tady máme jednak fotku předsvadební a jednak tam máme kresbu, takovou jakoby naivizující, poprvníte malbu, jakoby naivizující, kde Rivera namalovala Riveru, kde Frida namalovala Riveru a sama sebe, jak to tam můžeme pozorovat. Ta přítomnost Fridy, ta je zakotvená v mnoha dalších Riverových malbách. Když se podíváme na nástěnnou malbu, která se jmenuje Nedělní snění v Alamedě, vyšla o tom tady knížka, tak to je malba, která už není v původním prostoru, protože ten hotel se zřítil při posledním zemětřesení v 80. letech, ale byla mu tam postavena, kvůli té malbě tam byla postavena zvláštní galerie, kde si můžete prohlídnout všechny ty, to, co zůstalo po tom zemětřesení. My se podíváme zejména na osobu Frídy Kahlo, která tam drží za ruku malého chlapečka, což není nikdo jiný než Diego Rivera. Když se podíváme na detaily, tak vidíme, že ta dvojice je vedena tou smrtkou Katrin, která je převzata z grafického provedení Josef Guadalupe Posady. My vidíme, že už v té době se Frida Kahlo zabývala také asijskou filozofií, tam vidíme princip Yin-Yangu, a že to vlastně byla osoba poměrně zčetlá
a můžeme říci znalá nejenom filozofii, ale také dějin umění. Tam máme potom ještě José Martího a další zase známé postavy. Když se podíváme na fotografie, které vznikly v době kolem zásnub a kolem svatby, tak vidíme, že je to dvojice poměrně nevyrovnaná. On, Rivera, byl vlastně skoro 20 let starší než ona. Nicméně tedy, jak ukazuje další fotografie a obraz, který namalovala Frida, tak si zřejmě tady po té lidské stránce rozuměli. Zachovalo se celá řada fotografií, které na to poukazují, ale samozřejmě nedochovaly se fotografie z těch typických roků, kdy došlo k rozchodu. Frida malovala jednak autoportréty, protože, jak sama říkala, koho lépe mohu poznat a pozorovat než samu sebe. Tady vidíme, že namalovala autoportrét, na jejímž čele je Diego Rivera, čili znázornila tu stálou myšlenku, která ji doprovázela. A ten umělec sám, Rivera, má tři oči. To je takzvané Šivovo oko, které bylo zase převzato z té orientální filozofie. To se opakuje mnohokrát i na typických portrétech, kde se Frida Kahlo maluje v tehuanském šatě. To je šat, který se nosil v tehuanské úžině, to je v tom nejužším místě Mexika. A ona nosila ráda tyto šaty, které jí zahalovaly až vlastně do podoby jakési ikony, ale tvrdí se, že nosila ty dlouhé sukně a to zakrytí právě proto, aby trochu maskovala tu svou hůzi. Tento portrét se dostal do sbírky Nataši a Jacques Hermana v Mexiku. No, tady nás čeká menší překvapení, protože Nataša Helmanová, která se prodala za Žaka Helmana, to byl ruský Žid, který postupně emigroval až do Mexika. A ta Nataša Helmanová byla Češka. To byla Nataša Zahálková. A vzali se spolu v podstatě, když bylo té Nataše 30 let. Byla to vlastně prstevnice Frídy a velký podíl na zachování jejich děl má právě toto manželství Žaka a Nataši Hermanové. Když se podíváme na snímek těchto úspěšných manželů, tak musíme připomenout, že to byl pár, který propagoval mexický film. A díky té propagaci se tam prosadil také největší komik mexický, jako Cantinflas. Takže to můžeme vztahovat také právě k té Nataši, té Češce, která samozřejmě se svým manželem spolupracovala. No a abychom konfrontovali portréty Nataši od Frídy, tak tady máme před sebou portrét, který vytvořil Diego Rivera a který dodal té Nataši Zahálkové, té Hermanové, dodal jako takovou, můžeme říci, skvělou prezentaci,
kterou by jinde v podstatě u jiného malíře nedosáhla. Když došlo k obnovení zájmu o Fridě Kahlo, já se tady omluvím, že nemluvím přesně chronologicky, já se snažím podat takové celky, které si spolu nějakým způsobem souvisí. A v době toho rozmachu byla ta Hellmannova sbírka vystavena v Madridu, v Madridském muzeu Reina Sofia. Byly to nejenom Frida a nejenom Diego Rivera, ale také Siqueiros, Tamayo, Orozco a další. V té době malovala Frida takové obrazy, které byly trochu surrealizující, a tím se začala dostávat do kontextu se surrealisty. Jako známo, když André Breton, hlava světových surrealistů, přijel v roce 1938 do Mexika, tak prohlásil, že Mexiko je surrealistickou zemí par excellence. A to ukazuje třeba i tento malý obrázek, nevěsta vyděšená pohledem na otevírající se život, který je zase ze sbírky Hellmannovy. Takže vidíme, že ty souvislosti jsou velice zajímavé. Když se podíváme nakonec do muzea Fridy Kahlové, do takzvaného Modrého domu, tak si musíme připomenout, že stojí v nejkrásnější mexické čtvrti Coyoacán. Ta žlutá budova, kterou vidíte před sebou, tak to bylo sídlo Hernána Cortése. A ten Coyoacán si udržel takový, můžeme říci, jakoby koloniální nebo barokní charakter, takže procházet se těmi paláci, nezbytečně tam bydlel také Octavio Paz a podobně, tak to nám ukazuje tu přívětivost toho super velkého města, kterým je dneska Ciudad de México. Když jsem byl poprvně v Mexiku, tak v podstatě tam nebylo příliš mnoho návštěvníků. Za to, když jsem tam byl před těmi 5 lety, tak už to vypadalo tak, že se na vstupenky do muzea čekalo 2-3 hodiny minimálně. A současně nastalo propojení těch jednotlivých muzeí, které patřily Fridě a Diego Riverovi. Ten Modrý dům Casa Azul dostal svůj název až ve 20. 30. letech. Předtím tu modrou barvu neměl, ale zřejmě Frida Kahlová se snažila dát tomu ten trochu mystický ráz, protože jak víme, třeba i Poláci říkají modré barvě nebeská. Ten dům byl zrestaurován, připadl státu z vůle Diego Rivery, který byl dědicem, a Diego Rivera si vymínil jenom jednu věc, a to, že nebudou otevřeny prostory koupelny, kde jsou uloženy fotografie. To se stalo až v roce 2002, 50 let vlastně. Takže to je důvod, pro který se vlastně teprve teď připravují ty výstavy s fotografiemi. Frida a Diego žili v tomto domě, Modrém domě, poměrně dlouho, 1929 až 1954, protože ta rozluka manželská byla krátká, trvala sotva rok a půl. To je dům, který nechal postavit Guillermo Kahlo, její otec, ale v koloniálním duchu, takže máte na první pohled dojem, že ten dům byl postaven někdy v 18. století, ale je to až začátek 20. století.
je velice vytříbeně zařízen, připomíná tedy to normální bydlení, ale také připomíná určité estetické principy. No a když se procházíme těmi prostorami, tak se nám dostane dalšího překvapení. Frida tam napsala, že to je dům Irenky Bohušové. Dodneška nevíme, jestli Irenka Bohuš, také se jmenovala Irenka Radka Bohuš, byla Češka nebo Slovenka nebo Maďarka nebo Jihoslovánka. Ona tam nějakou dobu bydlela, ale jak to bylo zvykem, tak Diego Rivera jí svedl a jakmile to Frida zjistila, tak samozřejmě ta Irenka Bohuš si musela hledat místo jinde, odstěhovala se do Spojených států. A zase v té moderní úpravě toho domu jako muzea se setkáme opět s tou postelí, ze které Frida se dívala na ty zakladatele marxismu, leninismu. V tom domě byla zachycena fotograficky mnohými fotografii, mezi nimi to byla Lola Alvarez Bravo, což byl manželský, teda spolu s manželem, to byl manželský pár, který se věnoval fotografii a dožil se požehnaného věku 100 let, aspoň tedy ten Alvarez Bravo. To je fotograf, který byl u nás znám a který vytvořil snímky snímky Frídy z roku 1926, kde byla doprovázena tím psíkem, to je ten mexický naháč, Cholotl, který vlastně nemá chlupy a kterého si Aztekové pěstovali nejen jako pejska, ale také jako pochoutku. Také další fotografové vytvořili velice kvalitní snímky, ale přeci jenom to nejdomáčtější prostředí zachytila Lola Alvarez Bravo. V době, kdy se znovu usmířili, nebo usmířovali Frida s Diegem Riverou, tak Diego Rivera nechal postavit ateliér pro sebe i pro Fridu. A to v tom smyslu, že on měl o něco větší ateliér, to je ta červená budova, a Frida měla ten menší ateliér modrý, co se odkazovalo na ten, na ten modrý dům. A Frida mohla, nebo i Diego, aby nebyla obtěžována těmi schody, pro které jaksi měla bolesti, když musela chodit po schodech, tak jí vytvořil takový můstek, který mohla přejít k němu do ateliéru. To je architektura Juana Ozormana. Tady v popředí vidíte velice zajímavou věc, že plot je vytvořen vysázením kaktusů. A je to naprosto dostačující, což třeba je vidět i na venkově mezi drobnými rolníky, že si ohradí ten dům těmi kaktusy. Tady je pohled jednak na ten modrý ateliér Frídy Kahlo a jednak na interiér toho Diegova ateliéru, kde zase vidíme ty kostry typické lidového umění. On, protože vytvářel velké kresby a náměty, které potom převáděl do nástěnné malby, tak potřeboval větší prostor, jak je tady vidět v tomto, na těchto snímcích, třeba tady v tom pohledu
zvenčí, to je vlastně ta hlavní část jeho ateliéru. Když Sovětský svaz požádal Norsko, aby nepovolovalo pobyt na svém území významnému politikovi Trockému, tak Lev Trocký odjel do Mexika. Mexiko byla jedna z mála zemí, která mu povolila pobyt. A to vlastně na doporučení Diego Rivery. Takže tady vidíme snímky z přivítání Leva Trockého. Jak to můžeme pozorovat jednak tady té levé části a také na tomto snímku, kde vidíme, v obou případech vidíme Fridu Kahlovou, jak Rivera, tak Frida ubytovali toho Leva Trockého, ubytovali v Modrém domě, ale tam zase došlo k tomu, že Frida se stala milenkou Trockého, takže se to řešilo vystěhováním do jiného objektu, nejprve mimo Mexiko a potom tedy i v rámci města Mexika. Je dochován obraz, který věnovala Frida svému milovanému Lvovi Trockému z roku 1937 a kde tedy vlastně se doznává k tomu, že byla skutečnou milenkou. To všechno je také zdokumentováno v muzeu Lva Trockého v Mexiku. To je velice zajímavá, můžeme říct, stavbička, která měla ukázat, že Lev Trocký si tam vytvářel vlastně nedobytnou obývací plochu. Jak vidíme tady na tomto pohledu, je tam pohřben a byly tam vytvořeny takové strážní domečky, které měly zabránit tomu, aby byl přepaden. Nicméně nebylo mu to nic špatné, protože nakonec ho zabil na Stalinovu objednávku jeden Španěl, který se jmenoval Mercader. Spekuluje se o tom, že byl při nějaké výměně agentů také v Praze a potom, že cestoval na Kubu. No, s tím kontaktem, s tím Lvem Trockým, to vlastně dopadlo tak, že přestože vlastně Stalin nechal zabít milence Fridy Kahlo, tak ona nakonec na sklonku života maluje obraz, který je takovým jedním závěrečným vyznáním, a to je zase láska ke Stalinovi. Dokonce v tom prostředním, v tomto obraze vidíme na pravé straně Marxe a ten obraz je napsán, popsán a definován. Marxismus dá zdraví nemocný. Čili tady Frida vkládala do těchto historických osob vlastně takovou naději, jako by se jednalo o náboženské zázračné prostředí. A právě na té pražské výstavě potom najdeme dokonce tu litografii, podle které Frida Kahlo malovala to vyznání Stalinovi. Nicméně tady už je ta schopnost Fridy Kahlo rozbitá v tom soustředění. Ona totiž v tom posledním tažení musela brát hodně tlumicích látek a to kombinovala s alkoholem. Takže tam prostě už se začíná ten její život i teď to malování rozkližovat. Když zemřela v roce 1954, tak byla dovezena do budovy Bedia Sartes, který
paláce Bellas Artes, kde měla být pohřbena přikrytá vlajkou komunismu, což ovšem neodpovídalo mexické ústavě, protože ta říká, že každý Mexičan musí být pohřben pod mexickou vlajkou. Přestože byl ten ředitel paláce Bellas Artes její přítel a bojoval o to, aby se tam dala mexická vlajka, tak toho nedosáhl a byl potom samozřejmě ze svého místa vyřazen do země. No a teď bychom se mohli podívat na některé ty práce, které jsou zásadní. Je to série autoportrétů, které začaly vznikat od toho momentu, kdy se rozhodla, že začne malovat, to znamená v roku 1926. A jak vidíme, začíná tak trošku jakoby v secesním duchu, ale okamžitě přechází do moderní doby 20. 30. let, kdy registruje symbolicky čas, kdy říká čas letí. A tam v pozadí je letadlo a za ní je budík, který oznamuje ten kolověk toho času. Další autoportréty jsou například tyto, kde je znázorněna sopičkami, a nebo na tom skvělém autoportrétu s náhrdelníkem, kde nepopírá tedy ani svůj náběh na knírek a to velice temné obočí, které jí charakterizovalo. V dalších portrétech a vlastních portrétech se třeba znázornila s panenkou na posteli, což se interpretuje jako její snaha mít dítě, o což se třikrát pokusila, ale vždycky to skončilo potratem, jak ještě uvidíme. A nebo s tím pejskem tady vpravo, kdy to jsou zase věci ze sbírky Nataši a Žáka Helmanovi. Když se od sebe odtrhli Frida i Diego, tak se Frida ostříhala a formulovala to vysloveně jako protest, ale současně zaznamenala, že se stříhala před zrcadlem, jako ve všech případech, kdy dělala své autoportréty. A datovala to a v podstatě tam napsala, že se jedná o práci provedenou Koyoacán. V té době začal pro ní pracovat ten Nick, jak se sválně podepisoval, nikoliv Nicolas Murray, což byl vynikající fotograf, jak jsem již řekl, rovněž maďarského původu a sídlil v New Yorku. Asi 10 let, možná až do smrti, vytvářel skvělé portréty, tak jak to vidíme tady na pravé straně. On sám se zachytil na fotografii, která je na té výstavě v domě Zvonu, ale patří sem ještě řada dalších fotografií, jak určených pro veřejnost, tak intimních, které jak si pořizoval ten Nicolás. Tady máme jeden akt Frídy a můžeme pokračovat řadou těch autoportrétů, které si stylizovala buď ve smyslu těch různých ptáčků. Tady je znázorněno vlastně s trnovým náhrdelníkem, který je doprovázen zavěšeným ptáčkem, což má zase určité symbolické konotace. A nebo tady ten slavný autoportrét Já a moji papoušci. V
vidíme srovnání s fotografií, že skutečně zachycovala jak svoje rysy, tak svoje rozpoložení velice spolehlivě, bez jakýchkoliv ústupků. Ona také na tomto autoportrétu nahradila tu představu toho Diego Rivera, jak jsme viděli, smrtkou. To je zase navázání na toho José Guadalupe Posadu a na ty mexické dušičky. V té době vznikl i portrét její sestry Kristýny, která v roce 1928, která měla dvě děti, manžel od ní odešel a nakonec se běhlo to, že se stala milenkou Diega Rivery. To byla, protože tehdy jaksi tyto komunisti se snažili o dosažení tzv. Volné lásky, což jak víme z vlastní praxe nakonec zrušili, tak v tomto případě se Frida nezdržela svého odporu a tomu se Diego z domu a ona mu potom napsala v jednom takovém dopise, jak ty taková příšera svádí všechny ženské. To bylo jako takové zvolání mezi zoufalstvím a mezi takovou jakoby vzduškou. Tam narážela na to, že Diego Rivera byl mohutný muž, nepříliš hezký, ale jak vidno, tomu nevadilo v těchto kontaktech. Tady je další snímek Fridy Kahlové s těmi soškami, které nazbírali s Diegem Riverem. Dneska je z toho utvořeno takové malé muzeum v tom Modrém domě. A tam je také expozice těch šatů, které ona používala. K tomu, co jsem už řekl o těch tehuanských šatech, tak ona si tím zakrývala, zejména ve Spojených státech si tím zakrývala ty problémy s tím kozením jednak a jednak budila velkou pozornost, protože přeci jenom to už byly šaty vyšlé z mody, alespoň v industrializovaných Spojených státech. My bychom samozřejmě mohli studovat důkladně její šaty, dokonce vyšla německá knížka Frida Kleida, a kde jsou všechny detaily, včetně těch šperků, které používá. Nejlépe je to vidět tady na tomto snímku, kde vidíme, že když si dá ten límec, takže vypadá, jakoby byla takovou ikonou, téměř náboženskou. To je vlastně důsledek toho španělského límečku zvaného Gorgera v 16. století. A potom tedy ji vidíme oblečenou v tom tehuanském šatě, což je naprosto jednoznačně ukazuje, že tam také došlo k tomu, došlo o to, aby zakryla tu, můžeme říci, nemocnou nohu. Ty autoportréty pokračují, zejména s opičkami, to se zase může nějakým způsobem interpretovat. Tady máme srovnání s tím, jak ta Selma Hayek, ta jedna z nejpopulárnějších hereček v Mexiku, jak vlastně interpretovala tu Fridu. Fridiny obrazy jsou také pochopitelně součástí Muzea moderního umění, jako je to v případě tohoto velmi známého obrazu Dvě Fridy, kde bychom mohli spekulovat o tom, co všechno měla Frida na mysli, ale vidíme, že jedna Frida, propojená tedy těmi hadičkami,
je oblečená tradiční šat a druhá šat moderní. To dokazuje i fotografie, která se zachovala při skončení tohoto vynikajícího obrazu. Tento obraz právě uchvátil André Bretona a chtěl ho v Paříži vystavit. Je to poznamenat, že Frida byla také v Paříži, letěla tam z New Yorku a měla předběžně dohodnuto, že ty surrealisté ji začlení do výstavy surrealistického umění, ale k tomu vlastně nedošlo, protože když tam přijela, tak zjistila, že André Breton ještě nenechal proclít ty obrazy, které tam ležely už nějakou dobu, ale pár obrazů se odstalo v jiných sbírkách, v jiných galeriích, takže v tom sklonku těch 30. let byla Frida známá nejenom ve Spojených státech, ale také v Paříži. Tento obraz Zlomená páteř nebo Zlomený sloup je záznamem jejich bolestí s tou páteří, protože ji měla několikrát zlámanou. A navíc, jak si lékaři navrhli takovou, dalo by se říci, dost násilnou léčbu s tím, že by tedy se opírala o ty nikoliv už sádrové, ale kovové jaksi přístroje. Jak asi vypadá ten její záznam bolesti, svědčí tento obrázek, který je nazván Raněná laň nebo Raněný jelínek. A my vidíme, že tam se objevuje běžící jelen, který má její hlavu. A celé to tělo je pokryto šípy, které zraňují. Čili tady symbolicky ukazuje ty svoje bolesti, které musela neustále snášet. Ten jelínek není žádný výmysl, ona si ho pěstovala v tom modrém domě a toto je snímek toho Nikolase Moraje. Ze Spojených států si přivezla autoportrét, kdy ona stojí na hranicích mezi Mexikem a Spojenými státy z roku 1932, kde zcela jednoznačně vyplývá, že ona toužila po tom jižním slunci, po té mexické přívětivosti, protože ve Spojených státech, přestože se učila anglicky, tak se vůbec jaksi nesnažila proniknout, ty lidé se jí nelíbili. Ona tam prostě byla jenom proto, že doprovázela Diego Riveru, který maloval pro Rockefellery, i když to bylo potom s určitými problémy. Další obraz té Ameriky je tento obrázek, tam visí mé šaty. To je vlastně symbolika New Yorku, dost složitá, nicméně je tam zachycen ten střed toho mexického přívětivého a pro ní nepřívětivého světa amerického. Když přišla do jiného stavu, tak se obrátila na americké lékaře, nicméně to nebylo platné a došlo k potratu, který je zachycen na několika obrazech. Tady třeba na tom obraze letající postel neboli špitál Henry Valporda. A ten je obraz, který je v další sbírce, významné sbírce, sbírka Dolores Olmedové v městě Mexiku. Tady máme obrázek nazvaný Můj porod. Diskutuje se mezi odborníky, jestli je to jaksi vzpomínka na její vlastní porod, anebo jestli je to vzpomínka na ty nezdařené
na ty nezdařené potraty, které musela postoupit ve své snaze mít dítě. Což se jí tedy vlastně kvůli tomu zranění mládí se jí to prostě nemohlo povést. Tady se možná inspirovala soškou masterské bohyně plodnosti, která je dnes ve Spojených státech a která znázorňuje bohyni během porodu. Zajímavým obrázkem je tento obraz, který se nazývá jenom několik malých hrnutíček, což je zase obraz ze sbírky Dolores Olmedo. Ona tady znázorňuje nebo ilustruje vraždu, která se tehdy stala, ale dává mu osobní interpretaci, a to, že sama se znázorňuje jako ta zabitá žena a ten vrah, který nad ní stojí a zesměšňuje tedy tu svoji práci v úvozovkách, tak má tvář dvě galerie. Podobné aluze, podobné vztahy k těm zdravotním problémům představují také tento obrázek, který se nazývá Srdce, nebo Paměť, vzpomínka z roku 1937. To srdce je tam dole namalováno poměrně až moc realisticky. Další takovou kompozicí je obraz Co mi dala voda z roku 1938. A to je vlastně znázornění toho, co viděla, když ležela ve vaně. O čem sněla. Když se podíváme, zejména tady na tu část, tak vidíme, že ta se proměnila v samostatnou kompozici. To je obraz Dva akty, nebo Moje chůva a já, tak jak už jsme to viděli na těch prvních kompozicích. Obdobná je tato kompozice, která se nazývá Spánek nebo postel. Tady je zase znázornění jí samé. A nad tím je postavička, která se nazývá Chudas, čili Vidáš. A to je figura, která se zapaluje při určitých příležitostech. Takže tady je ta interpretace obtížná, jestli tedy myslí na svou vlastní obtížnou situaci, nebo spíše na tu figuru toho Vidáše. Trochu podobně kompozičně působí tento obraz Vaní kořeny, jinak také Pedregal. Pedregal to je součást hlavního města Mexika, kde je to město a hlavně univerzita postaveno na lávovém podkladu. Ta univerzita byla posunuta právě někdy v 90. letech. Tady máme obraz Mojžíš a zárodek stvoření. To se týká tohoto zárodku. A můžeme říci, že tady je Frida Kahlo ovlivněná Riverou, takovou tou rozběhnutou kompozicí. Zase tady pochopitelně má všechny ty marxleninisty a podobné věci. Takže to je jedna z takových kompozic, jedna z nejvíce složitých kompozic, které ona v průběhu let namalovala. Naprosto přesvědčivě působí ta její Beznaděj z roku 1945, kde za
asi se znázorněla jako nemocná, ale spustí vlastně vystupují takové podivné, fantastické útvary, které poukazují na tu příčernou situaci. A tam nahoře je celá ta kompozice završena lepkou. O něco optimističtější je znázornění stromu naděje. Kde slova říká strom naděje, zůstaň při síle, to je z roku 1946, kdy jaksi jí znovu začala postihovat ta zdravotní situace. A tehdy také namalovala obraz, který se jmenuje Láskyplné obětí z všeho míra země, tím se rozumí Mexiko, Mé maličkosti, Diego a seniora Šalotla, čili pana Pejska. No a v podstatě ta série těch lékařských problémů je uzavřena vlastní podobiznou s portrétem doktora Parida, což je z roku 1951, kdy už se schylovalo i smrti. Vlevo máme potom toho doktora Paridě, jak stojí u toho obrazu, na němž je portrétován. V těch 50. letech, těsně před smrtí, ještě stihla Frida namalovat, můžeme říci, takové optimistické obrazy zátiší, kde znázorňuje povětšinou ty typické mexické plody. Tady v tom případě tam má ještě znázorněnou sošku z kolínské kultury, která dodnes je v tom muzeu v Modrém domě. Namalovala pro toho doktora Parida obraz Vívala Vida, což je tam napsáno na té mexické vlajce, a ty šťavnaté kusy ovoce ukazují vlastně takovou pozitivní, můžeme říci, pozitivní reakci na životní problémy. To je také to zátiší, další zátiší se stejným jménem Vívala Vida, ať je život. A to je jedno z posledních, bylo malováno v těch posledních letech jejího života. No a tím vlastně docházíme k té situaci, kdy zemřela celkem bez utrpení, bez spánku v roce 1954. Ještě předtím ovšem dosáhla toho, že jí byla uspořádána výstava, a na tu výstavu ji její přátelé odvezli i z postele. Takže při tom zahájení ona tam byla v té autentické posteli, kde prožila jaksi dlouhou životní, můžeme říci, problémovou dobu. A to je vlastně to, co doufám, že nějakým způsobem může posloužit orientaci při tom, když se rozlížíme podíle publika. Děkuji vám za pozornost. Nějaké otázky, tak se určitě můžete zeptat. Já bych si ještě dovolil, než se pustíme do dalšího, upozornit. Já bych si dovolil ještě upozornit, než se pustíme do dalšího,
že všechny ty údaje datové a technické jsou na té dispozici na té výstavě, kde je i publikována v této mini brožurce perfektní její kariéra životní, takže proto jsem se snažil nebazírovat na těch datech, spíše jak si interpretovat ty symboly a významy, které doprovázejí. Děkuji za velice zajímavou přednášku, pane profesore. A chtěl jsem se vás zeptat, čím si vysvětlujete ten rostoucí zájem o Frídu Kahlo v posledních asi dvou desetiletích, nebo o tom desetiletí. No, já si právě taky vzpomínám, že ona předtím nebyla tak známá. Říkal jste, že když jste byl u toho jejího muzea, že tam tehdy nebyly zase tak velké zástupy a potom měla vlastně výstavy v těch velkých světových metropolích, v Paříži, v Berlíně, myslím i v Londýně. Čím si vysvětlujete ten rostoucí, tam tu módu, bych řekl vysloveně, která se spustila okolo Frídy Kahlo v posledních deseti letech a nyní už i u nás. Já bych si představoval asi to, že ten ohromný rozmach znalostí a zájmu o Frídu Kahlo je dán tedy několika prvky, z nichž tedy ten prvek, řekněme, čistě historický, je dán touto knížičkou, která vyšla v roce 1976, do té doby neexistovala žádná monografie. Dneska máme v češtině, teď jsem stačil zachytit, ale nestačil jsem na to reagovat, že vyšla další kniha v českém překladu, takže už máme vlastně 8 knih o Frídě Kahlo. A to je tedy ten odborný zájem, kdy vlastně Frída Kahlo odpovídá často tomu, co řadíme do takzvaného kontextu takzvaného konceptuálního umění, to je jedna věc. Za druhé je to přilnutí k tomu surrealismu a objevení pop-artu, protože ona má celou řadu prvků, kterou bychom mohli charakterizovat jako blízké nebo totožné pop-artu. Ale nejdůležitější je celkový vývoj myšlenkový kolem feminismu, že prostě ona se tu jeví jako bojovnice proti své vlastní bolesti, kterou zpracovává a kterou ventiluje těmi jednotlivými obrazy. Vzpomeňte si na to, jak znázorňuje ty konkrétní bolesti, od té rekonstrukce té páteře až k těm štítům, té vaně a podobně. Takže to je dosti závažná věc a jak jsem již řekl na samém začátku, když jsem tam byl poprvně, tak jsem byl v tom muzeu Frídy Kahlo s malou skupinkou, jestli 5 nebo 8 lidí, nevím. Ale dneska je to tak, že se musí čekat několik hodin na vstupenky, pokud nejsou objednávány jiným způsobem. A současně jezdí autobus mezi těmi třemi objekty, které patří pod státní správu, to znamená Modrý dům, Anna Wakali, to je to muzeum, které si postavil Diego Rivera, a za třetí ta sbírka Dolores Olmedo. Já bych si jenom ještě dovolil odbočit maličko, když Diego Rivera dorazil do Prahy v roce 1956,
Zachovala se jedna kresba, kde je přesné datum 8. března 1956. To zrovna byla na Žofíně výstava mexického umění. A on se navíc rozjel do Brna, kde jednal s Kroupou, tehdejším ředitelem. A protože byl hostem ministerstva kultury, tak ho vozili po ateliéry všech možných národních umělců. Riverovi se to vůbec nelíbilo. On totiž byl sice komunista, ale nezdílel ty představy o socialistickém realismu. Byl dokonce vyloučen z komunistické strany Mexika a přestože v tom roce 56 byl na operaci v Moskvě, tak prostě neustále odmítal ten princip socialistického realismu. A když viděl ten šofér, který ho doprovázel, on mluvil francouzsky, že se mu to nelíbí, tak říkal, no, podívejte se, když budete mlčet, tak já vás dovezu na Kladno, tam je jeden zajímavý malíř, který je můj kamarád, no a když se vám to nebude líbit, no tak už to tam zavře. Takže on, Diego Rivera řekl, ano, podíváme se tam, to se spojilo s návštěvou Poldovky a Koněva, to jsou ty dva hlavní podniky technické. No a potom tedy došel do ateliéru toho malíře, což byl Karel Souček. A Karel Souček působil na akademii jako asistent asi do roku 50, pak byl nějakým způsobem vyčleněn, nebylo to, není to zjistitelné jak, ale byl jsem vyčleněn. A Diego Rivera nejenom, že nemlčel nakonec, ale prohlásil, že jediný umělec, který se mu líbil, byl Karel Souček. A to bylo v březnu 1956. Od září 1956 už Karel Souček byl jmenován profesorem na akademii výtvarné. Čili tím vlastně Rivera ovlivňuje dost podstatně, můžeme říci, hlubší ovzduší na akademii. A pokud jsem mohl s některými žáky hovořit, tak si všichni Součka ocenovali právě proto, že nebyl nijak dogmatický a že se snažil malovat podle svého přesvědčení. Takže to je jeden z těch detailů. Není to sice záležitost, která je bezprostředně spjatá s Ridou, ale protože byli manželé, tak jako vidíme, že ten princip té tolerance se musel uplatňovat i mezi oběma manželi, přestože se scházeli a rozcházeli, ale nakonec tedy uzavřeli ten svůj život. Já tady, když už o tom hovořím, tak tady bych ještě jenom jeden snímek. Tady je právě Diego Rivera, jak je v Brně, u Adolfa Kroupy, v Brně umění. Tam byla také výstava mexické grafiky. Nevím, jestli přesně v těch dnech, ale navazovali tam kontakty a inspirovali místní umělce. Takže promiňte, že jsem odbočil, ale myslím, že to je jako docela zajímavá věc. Nehledě na to, že Diego Rivera se jmenoval Diego Maria Juan Nepomuceno. Takže měl podobně jako Picasso, to je to české jméno, nebo nepomuceno. Thank you.